Některé výsledky byly rozdílné, zatímco my jsme těm výrobkům dali, že jsou vysoce kvalitní a dostanou ocenění české chuťovky, tak vám tolik ty výrobky nechutnaly. A naopak, že třeba výrobek, který my jsme zase tak nehodnotili, tak naopak vy jste hodnotili velice pozitivně. Takže to je jen tak na, jako zajímavost. Takže chuť je v podstatě smysl, který se vyvíjí od narození až ke stáří. Ti, co byli na besedě nebo na té debatě v televizním studiu, tak ví, že jsme se o tom již bavili. A když se vlastně narodí jedinec, tak co první asi konzumuje? Mléko, mléko, výborně. A jakou chuť má mléko? Tak to já tam si chutí, že mám základní čtyři chuti, zapomněl. Hořká, sladká, slaná, kyselá. Která je tam jakoby nejvíc? No to něco tam je ještě. Mírně nasládlé. Ochutnejte jakékoliv mléko kravské, tak tam mírně nasládlé bude. Protože jsou tam cukry a my se naučíme jako první, jako lidi se učíme první přijímat cukry a tím se nám nejdřív vyvíjí právě v té chuti, ta sladká chuť. Proto taky vy, i když jste mladší, ale přece si vzpomněte, že víc vám možná třeba chutnají sladká jídla. Tak když jste chodili do školní jídelny, jste chodili a podobně, převažují tam dost často jídla takové jako švestkový knedlíky a buchtičky ze šodo, případně nákyp a žemlovka. Protože tyto jídla jsou vám přirozenější, nebo tam sladká chuť. A jak teďka budete růst, tak se vám budou ty další chutě vyvíjet a vyvíjí se teda samozřejmě chuť slaná, to taky máte dost často, pak budete mít nějaké masové vývary a tak dále jako děti. Pak přijde samozřejmě chuť hořká a chuť i kyselá. A vy teďka jste v té době, kdy ty chutě, ty ostatní chutě vám jakoby dozrávají, a teďka budete vyrovnaný. Takže v současné době u vás převažuje i teďka ještě ta sladká, ale až za takové 4 roky, vy až dostudujete, tak už ty věci, co byste dneska ohodnotili jako vynikající sladký jídla, tak už budete spíš hodnotit něco úplně jiného. Tak to je první věc. Dále, když budete růst dál, tak ve stáří, vidíte možná u vašich babiček, dědečků, taky už ne všechno jedí, ne všechno jim chutná a tak dále. Takže zase, to bude věc, která bude probíhat, ale která je ještě daleko, daleko před vámi. Takže to je vývoj věk, dále prostředí ovlivňuje. Určitě rozhoduje, jestliže budete u moře, bude na vás pražit sluníčko a budete si něco chtít dát, tak zase budou to jiná jídla, než když budete na horách, přijete akorát z lyží, zmrzlí a tak dále, tak už takovýto věmy ovlivňují vaši chuť, co si dáte. Proto když jste dneska jako degustátory, tak správně je to tak, že byste měli být v nějaké místnosti, měli byste mít svůj vlastní box, aby vás nikdo nerušil svojí přítomností, aby nebyl žádný hluk a i barvy. Jinou chuť budete mít, když budete v místnosti, která bude bílá, když bude modrá, zelená, anebo když bude třeba žlutá a třeba červená. Proto se má na vás věm a vy už všechno srovnáváte i to, co vidíte na talíři a samozřejmě i to, jak vnímáte to jídlo, ty chuť jednotlivé. Takže ideální barva je třeba bílá. Takže bez hluku, v bílém prostředí, v klidu a soustředit se vlastně na tu potravinu, kterou máte. Když budete chtít na sobě hodně pracovat, a to tady myslím studenty bude čekat, tak se budou muset naučit s tou chutí pracovat. To znamená, aby ji uměli ovládat a začnete tím, až budete mít senzoriku, že dostanete nějaký kádinky a v nich budou teda základní chutě. V jedný bude cukr, v jedný bude citron, v jedný bude sůl a tak dále a budete ty chutě rozlišovat. Další krok, který přijde, abyste začali trénovat, že dostanete kádinek třeba 5 a v každý bude cukr a ten cukr tady bude jenom trošičku, o trošku víc a tak dále. A vaším úkolem bude ochutnat a seřadit tu škálu za sebou, abyste viděli, jak ten cukr vlastně stoupá. Toto je ještě jednoduché. A kdybyste chtěli doma a hrát si s tím, třeba byste nějaký výzkum chtěli třeba jako v rámci dětské tiskové agentury udělat, tak zkusit si potom třeba buď džus, anebo Coca-Colu, to známe velice dobře, a zkusit do nich právě přidat trošku cukru. Do jedné nepřidáte vůbec nic, a byla by to třeba Coca-Cola úmyslně bez cukru, ta zero, tam byste nechali jednu prázdnou, do jedné byste dali trošku cukru, pak ještě víc cukru a tak dále a svým kamarádům dali, jestli poznají, která kola vlastně bez toho cukru, kde je trošku cukr přeslazená a tak dále. To už je taková hra, kde si hrajeme. A tam poznat, jestli ta sladká chuť je taková nebo jiná, tak je to daleko těžší než v té vodě. No a obdobně, pak když jste dál, tak můžete takhle dělat jakékoliv potraviny, které buď přisolujete, což by zase mohlo být, kdybyste třeba za nějaký guláš, a jedna by byla hodně skoro bez soli a pak budete přidávat trošku soli a tak dále. Ale pak se může psát i koření, že dáte někde více pepře, někde ještě více ještě nebo bez pepře. A takhle můžete zkoušet a trénují se veškeré ty chuti, tak abyste uměli rozeznat
ten výrobek. U nás konkrétně, tady kolegyně inženýrka Vrbenská, co je, tak tam má degustační zkoušky na pivo a znamená to, že vezme pivo a ochutná, jaká je hořkost, dále je tam nějaká diacetylová chuť, jaký se alkohol tam vyniká v tom a podobně. Takže toto jsou věci, které pak ty degustátoři a možná někdo z vás v budoucnosti se tím bude třeba i živit. Vy zase říkám, to můžete dobře popisovat, ale třeba taky se stane někdo z vás tím chemikem, potravinářem, který bude tyto chutě rozlišovat. Jiné chutě i mají muži a ženy, takže nejen věkem, ale pohlavím je dáno. My jsme se o tom bavili i v tom studiu, kde v podstatě můžeme říci, že více ženy dokáží, a je to spíš statisticky, ne že každá žena, pozor, je to statisticky, že dokáží více být citlivější na hořkou chuť a rozlišit na hořkou chuť, zatímco muži zase více dokážou rozlišit více kyselější chutě v tom dospělém věku. Takže zase to je rozdíl. Pro zajímavost, i žena, když je těhotná, a to asi známe, má naprosto jiné chutě, než třeba, takže těhotné ženy nesmí degustovat, nesmí být v žádných komisích. A kdybychom to úplně vzali, tak v podstatě i u děvčat, když mají menstruaci, mají naprosto jiné chutě, než když ji nemají. Takže těch faktorů, které ovlivňují chutě, je jich velké množství a říkám, mohli bychom ještě jmenovat další a další. Já jsem chtěl uvést, že to, co dneska děláte, je to velká věda a velká věda v tom, že se umí soustředit na tu chuť, ale pozor, rozlišovat, jestli to sleduju z hlediska proto, že chci vědět, jaká tam chuť je a jakou to má, nebo proto, zda mi to chutná. Vy jste dneska v té lepší fázi, vy jste takový klidnější, že nemusíte přemýšlet, je to slaný, je to sladký, je to kyselý. Jenom řeknete, chutná hodně, málo nebo nechutná a tak dále. Takže v tomto duchu vy to máte dneska nejjednodušší a spíš jako hrajeme si na něco, jako jak to s chutěma pracuje, ale spíše výrobce, to, co tady říkal pan inženýr Sleha, zajímá, jestli ten výrobek, který vy jste řekli, že vám chutná, my se to pak budeme vyhlašovat ty výsledky, tak si řekneme, aha, takže tady těm té generaci to chutná, my řekneme, kolik vám je tak věk, takže pro tento to budeme doporučovat, třeba reklamu na to uděláme a oslovíme vlastně toho konzumenta. Pokud ale zjistí, že tady jsou výrobky, které vaší generaci téměř nechutnají, tak se třeba sousedí na dospělí, nebudou reklamu dělat pro děti a podobně, nebudou to dávat do dětských pořadů tu reklamu a dají pro dospělí, až bude nějaká detektivka. Takže to otázka marketingu zase rozhoduje o tom, jestli ten výrobek bude se prodávat pro ty lidi nebo pro nějaký starší nebo třeba je pro mladší. Tak tolik obecně o chutích, já nevím, jestli někdo chce doplnit, nebo jestli z vás něco ještě zajímá. My pak budeme tady konstatovat i některé věci, jestli můžu, jenom ve rychlosti. Nejhorším výrobkem z hlediska vašeho hodnocení, tím neříkám, že ten výrobek byl nejhorší, tak z hlediska vašeho hodnocení nejhorší byla pařížská šlehačka téměř. Jo. A přitom úmyslně jsem šel dozadu, protože jsem říkal, to není možné, ochutnal jsem jí. A já, kdybych ji hodnotil, takže protože já už to beru, že to bez toho, protože pařížská šlehačka třeba se dává do různých zákusků, do rohtu, třeba harlekín, takže já to ale přes té buchty, tak já bych ji dával jako buď minimálně tu jedničku, to nejlepší, že mi moc a moc chutná, anebo aspoň to druhý, ale byl bych tam nahoře. Což téměř u vás bylo minimum lidí, kteří jako tu šlehačku takhle stavěli vysoko. Většina jste jí dali, že je nedobrá, nepřidáte si, nechutnávám a podobně. Je to zajímavé, že zrovna šlehačka, ale ono právě to, že zatím vy na tu kakaovou chuť v rámci šlehačky ještě nejste tolik zvyklí. Za 3 roky, za 4, to bude úplně, by bylo úplně nějak jinak. Takže to je takový ještě jiné výrobky, které tam porovnali, ale říkám, tím vás nechci zdržovat, protože ještě vyhodnocení závěrečné bude, kdy vás Lucka seznámí, jak jednotlivé výrobky dopadly a komu se bude dávat česká chuťovka. Takže já se... To ještě jsem nezdůraznil, děkuji za připomenutí panu Hrzalovi. Nezdůraznil jsem, že samozřejmě i vy, když máte nějakou aktivitu, tak si vzpomeňte, ráno vstanete, jste hned aktivní. Nevím, jak je to u vás, pamatuju se, jak je to u mých synů, že bylo, že stajka bloumali po té chodbě, že hledali umyvadlo, koupelnu a jiné věci. A je to běžný, že člověk se probudí, tak samozřejmě jsou lidi, kteří hned aktivně běhají, jdou se rozcvičit, zacvičit a tak dále. Většina lidí vstane a teprve jako aktivuje celý jako člověka na sebe, včetně i těch buněk. A proto je vyučování třeba od 8 hodin, nebo v 8 hodin už vy byste měli být aktivní tak, že i vnímáte toho učitele, že vám něco říká. Měli byste být, jo, ale
nevím, jak jdete, ale obdobně těmi chuťovými buňkami, že ty největší aktivitu blíží se kolem 9. hodiny, že v 9 hodin, byť jste měli třeba nějakou snídaní, tak oni ty buňky jsou taky ve střehu a v 9 hodin jako máte takovou tu největší rozpoznávací schopnost z hlediska těch jednotlivých chutí. Toto vám vydrží až tak do 11. A v 11 hodin už je to únava. Jako jste unavený v té škole, v 11 hodin už taky, ježiš, ještě tohle to máme a tak dále. Pak nějak přežijete jako v fozovkách ten oběd a ještě odpoledne je tam zase taky to chvilkový období, kdy v podstatě vy můžete kolem té 2. hodiny, zase ty chuťové buňky nabijou takový jakoby druhou sílu, druhou mízu, druhý dech a kdy ještě vnímají a umí dobře rozpoznávat. Proto určitě degustace by neměly být třeba celý den, což je chyba třeba u pivních slavností, kde jsou degustace od rána až do večera. Ale taky to večerní hodnocení už nemá takovou objektivitu, jako mělo dopolední hodnocení. Takže i to mám tady, pan Hrzal se mě ptal, takže večer je to jedno, co jíme. Není to jedno. Není to jedno, protože vy si sednete, řada z vás nevím, jak doma večeříte, někdo má teplou večeři, někdo studenou, řada z vás si sedne k té televizi, dívá se u toho na televizi a dělá si takový pocit pohody. Ale už nerozlišujete, jak moc to sladký slaný, spíš si vezmete se zvyklí, že třeba máte tousty, nebo si dáte chleba se sýrem, nebo něco. A už to víte automaticky a vy spíš to přijímáte jako nějakou konzumaci, abyste zahnali tenhle ten pocit vnitří, který máte. Nepřemýšlíte o chutích a berete víc ty jiné věmy.